židovské komunity, která vlastně trpěla na důsledku rasové nenávisti a vedlo to až k tomu, že řada těch lidí zmizela, tak se vlastně říká kamení zmizely, tak bychom připomínali to, že ty osudy si to připomínat a nezapomínat. Já si myslím, že ten význam já osobně spatřuji v obou rovinách, jednak ten historický a jednak bychom si uvědomili, že stačí velmi málo pro dělení společnosti, která je nějakým způsobem ještě atomizována lidmi, kteří šíří dezinformace, lži za účelem toho, aby vyvolali nějakou nenávist vůči někomu jenom proto, že je jiné rasy nebo jiného názoru a že se to třeba nějakým způsobem hodí v tom veřejném prostoru. To si myslím, že je další rozdíl toho, proč má smysl připomínat si historické události a zařazovat je do dnešního kontextu. Takže já velmi děkuji za vaši věci, velmi se toho vážím a předpokládám, že určitě to není poslední setkání a poslední kamen. Děkuji. Děkuji. Jak pan starosta jakoby naznačil, to a instalace vlastně kamenů je také a protože to velké poděkování za to, že pan ministr starosta Horst vlastně jako celé technicky zaštítil.